Jsme rádi, že koukáte na Mixer Live a už tady s náma ve studiu je Mikolas Josef. Ahoj. Díky za pozvání. Ahoj. Poslouchám, že to je pořád znělka z Believe, co tady hraje. Jedna z mých písniček, kterou jsem vydával v roce 2017, Nekecej. Tak to je vaše znělka. Ano, to je pravda. Ano, to je pravda. Samozřejmě ti to zaplatíme někdy. Já jsem se chtěla zeptat, jestli je to domluvený, nebo je to černota. Úplně jako. Pohodě, ne. To je krásný. Ale druhá věc je, že Mikolas, když přijde, tak vždycky to řekne, že i jo. Když tady byla, tak hele, to znám, to mi co říká tahle znělka. Jo, tak nám, je to jasný, když ji vytvořil vlastně. Ale minule to byl vlastně ten Psy, Gangnam Style, myslím, nebo něco takového, znělka na Mixer Live. A taky byl v pohodě. Jak se máš, Miky? Díky, dobře, a díky za pozvání. Je to po jednom roce, co jsem takhle někam jako vlastně se vrátil na scénu a jsem takhle v televize jako živě, takže je to jako hezký být zpátky, takže díky, že koukáte. Okay. Ty jsi sem přišel s novým klipem, ten si dneska pustíme úplně v premiéře. Nicméně můžeme už jako říct, že už je vlastně venku ten klip, teď nějak. Bude venku ve 4 hodiny odpoledne. Takže u nás to bude světová premiéra. U vás to bude světová premiéra o něco dřív. Takže... A zrovna jsme se bavili o tom, jak vlastně tebe sledují lidi z celého světa, protože přece jenom Eurovize rok 2018 tam si zabaroval úplně krásně, od té doby to byl úplně masakr po celém světě. A teď jsme tady jako koukali, když jsme se podělili na nějaké ty tvoje streamovací služby, že tam není Česká republika úplně na prvním místě. Můžeme to prozradit, nebo to je tajný? Můžeme určitě, dokonce to můžeme vytáhnout a podívat se na to, hele. Ale pamatuju se z hlavy, na Spotify je to první Německo, pak jsme my, potom je... Polsko, pak je Itálie, Nizozemsko, Francie, mám teďka, a teďka se bavíme o té nejnovější písnice, bavíme se o takže u některých je to třeba jinak, ale u téhle je to znovu. A třeba zrovna Slovensko, tak to úplně nahoře nebylo. Hele, to je na 14. místě teďka Slovensko, to dokonce i Brazílie je předtím, takže já vím, že na Slovensku se teď trošku snažíš, jako tam víc proniknou, bohužel ti to teď asi k tomu jako nehraje ta situace, co teď je, o tom se budeme ještě bavit. Hele, ale jak jsi teď říkal, ty nejstreamovanější státy, dejme tomu, tak to se proto musí něco dělat, nebo je to náhoda? Nebo tam v těch místech vy děláte PR-ko a dejme tomu, třeba tam jedeš, nebo co to je? Zrovna, co se týče tady Lalala, který jsme vydávali, tak já jsem nikdy nebyl předávaný na jako New Music Friday playlisty, který je Spotify, tak nějak jako editoriálně vybírá samo. A s tímhle songem to bylo 17 New Music Friday playlistů, což jsme vůbec nikdo nechápali. A myslím si, že to jako hodně záleží na ty písnice, kam se hodí a kde ji prostě lidi asi budou poslouchat rádi, takže zrovna tohle je úplně mimo moje ruce a je to fajn teda, no, takže se to jako půjde i dál. Když jsme u té písničky ještě, kterou si u toho klipu pustíme, říkáš zkráceně lalala, ale ten název je samozřejmě mnohem... No právě, můžu to přečíst, co mám ve scénáři? Mám ve scénáři lalala. Ne, víš, o co jde? Já tu písničku slyšel jednou a hned vím, že to je la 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 la. Ne. Přesně tak to je. Ježíš, mě to nejde. Ale když je celá naše nahrávací společnost vždycky zapisovala ten song kamkoliv, protože to jméno je fakt dlouhý, tak vždycky všichni la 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 la. Takže to ti pomůže, ale jak jsme to pro veřejnou takhle jako komunikaci o tom trošku zkrátili, a je to la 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 prostě. OK, takže třikrát la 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 si dneska budeme pouštět, budeme se o tom bavit, jestli ještě něco chtěl říct. Třikrát tři plus jedna. Třikrát tři je devět. Plus jedna je devět. Tak jo. Teď jsem si představila, že tam mám jako Homer Simpson, jakou tu opičku, víš, hlavici? Takže my se s tebou o tom ještě budeme bavit, máme spoustu ještě věcí, které chceme rozebrat s tím, že za chvilku to zahrajeme, ale teďka jdeme na muziku na přání, která nám nejspíš ještě nedorazila. Počkej. A dáme si... Zkusíme to. Nemám to tam, no. No to nic, tak hele, dáme si tuhle muziku a pak vám řekneme, kdo si to přál, je to. Tak. Jo, je to We Are Young. No, tak jo. Dneska je hostem Mixer Live Mikolas Josef. My jsme si teď pustili písničku, která s tebou vlastně nemá nic společného, ale teď si budeme pouštět písničku, která s tebou má hodně společného, protože je tvoje. Jmenuje se La La La. Ano. Ano, zkrásená verze. My jsme trošku už mohli jako nakouknout pod pokličku, jak asi ten klip jako by mohl vypadat nebo vypadá. Zeptám se ti, myslíš si, že je kontroverzní? Asi ano, protože feedback na něho z určitých míst a státu byl takový trošku jako děláte si srandu, přetočte to, ale takže trochu asi jo, ale je to zvláštní, třeba z Čech,
A z jiných zemí jsem slyšel, je to úplně v pohodě. Fakt? Vůbec nevím, co to tady řeší, a z některých států to bylo se vůbec nemůžeme. Takže asi tam byla nějaká diskuze. Z jakých států si nemohl? Dneska ještě se Polsko teda jako rozhodovalo, kterou teda bude dávat do jejich televizí. A vím, že ale Francie a Itálie to nevzali a prostě řekli, přetočte to. Takže jsou dvě teda verze, jo? Jsou dvě verze, přesně tak. My tady vidíme tu originální, ale lidi v jiných státech můžou vidět trošku upravenou, která je s míň krví a tak trošku jinak. Vlastně, co jsme neřekli, že ten, kdo to neviděl, a to je spousta lidí, protože to teprve teďka pustíme. To neviděl ještě nikdo. Krom pár vyvolených, tak tam je hodně krve, už prakticky od začátku. A teď vlastně proč teda? On ten song, o tom, když si přečteš vlastně text a od osobní se od toho, že já mluvím k nějaký ženě, já vlastně mluvím sám k sobě, k svým vlastním problémům, který jsem tak trošku zmiňoval na Instagramu, který mě tak nějak odstavili ze hry, proč jsem vlastně já na chvilku seknul s kariérou z roku 2020 začátek, tak to je moje vyjádření k těm stavům, který já jsem měl a celkově k té korona době, která cítím, že mě limituje a jsem vlastně jenom naštvaný a říkám tomu prostě už běžte pejš, řekněme bej, prostě I don't give a single, něco, co tady říct teďka nemůžu. A ta krev tam je pouze vizuálním stvárním toho, jak já jsem se uvnitř cítil. Takže já tam nejsem na nikoho, nejsem agresivní, nikdo není agresivní vůči mě, nikdo nikoho tam neřežu, ale jenom pouze je vypadám tak, jak se cítím. To je prostě takový to, když je člověk rozervaný zevnitř. Tak nějak si to asi jako můžeš artisticky položit, ale mě to bavilo, vizuálně nás to bavilo a já jsem se v tom jako slínul a to, jestli to někomu se líbí nebo připadá moc. Už moc vlastně neřeším, ale uvidíme za chvilku v YouTube komentářích, jak to tam bude vypadat. Ty jo, to se těším. Takže nevím. Na YouTube se to má objevit někdy kolem 16. hodiny. Když všechno klapne, což věříme, že ano. A zároveň teda ještě bylo zajímavé to točení toho videoklipu, protože to asi nebylo na jednom místě. Bylo to na víc místech, ale tím, že se to muselo přetáčet, tak my jsme strašně samozřejmě bojovali jako celkem velký štáb s omezením, který zrovna byli v téhle zemi. A my jsme to jen tak stihli natočit jako ten originál toho a když se potom mělo přetáčet další ta verze, ta čistá verze, tak už jsme to měli, myslím, že to bylo jeden den a potom už to nebylo možné nejnotočit, takže jsme to udělali úplně mega narychlo, bylo to tady v Praze, v místě, kde vlastně vůbec nikdo tam nemůže vstoupit do toho místa, je to bývalá vodárna uzamčená, a která se musela vyklízet a připravovat na to speciálně a pak ještě venku se točilo hrozně moc. Ale já to nechci tolik prozrazovat, protože to na chvilku uvidíte sami a já jsem strašně rád. Ještě než si to pustíme, tak bys mohl dát takový jako props nějakým lidem, co na tom klipu dělali. Jasně, tak to byl nějaký tým, na který jsi zvyklý nebo to byl tým, se kterým jsem dělal Colorado. Dávám props samozřejmě MKMM, Fernandovi, Erikovi, potom Kuba Salavec, Honza Rutner a obrovský jejich tým od kameramanů až po IDky, takže tohle je taky váš moment a díky za vaši tvrdou práci. Ty jo, tak to byl velký tým, co na tom pracoval. To byl velký tým a my bychom si to měli pustit, protože teď přišla ta chvilka, když už o tom takhle mluvíme. Miki, chceš k tomu ještě něco říct? Naproti je kamera, do který se můžeš vyjádřit, můžeš to uvést. Ještě jednou, tak jsem rád, že jsem zpátky. Zdraví vás Mikolas Josef, tohle je můj nejnovější klip, dejte si ho a dejte vědět, jak se vám líbí. Tak užívejte. La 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 la. Yes. Udělal jsi to krásně i pro nás moderátory, že prostě vždycky budeme vědět, kolik těch let tam je. A vlastně budeme znát i refren. Je to refren, že jo? Je to refren. Prosím tě, jak ta písnička vznikala, ne ten klip, ale ta písnička. A ta písnička, já jsem si promiň, že ti do toho také skočím. A nedal jsem props ještě dalším miliardě lidem. Prosím tě, takže mali bychom tady sedět, ale ještě bych rád Charles Lou Vivian Records, který udělal na tom fantastický job. Okay. Takže aby jsem se ale dostal k tvojí otázce, tak jak vznikala? Já jsem měl připravenou úplně jinou písničku, se kterou jsem chtěl jít ven. A už byla jako ready, už byla hotová a na všechno bylo dostatečně času. A pak jsem jel do Itálie, kde jsme ji finišovali a tam jsem tak jako z telefonu pustil kousek tady lalala a potom řekl oba dva, jo, to se nám strašně líbí a rozhodli jsme se, že nakonec teda uděláme lalala, ale muselo to být hotový velmi rychle, takže moje práce potom byla fakt úplně non-stop. Když jsem ohlašoval, že jsem se vlastně na Instagram vrátil zpátky a že teda teďka budu opět pracovat, tak já už jsem předtím dva měsíce v kuse jel takový bomby, že už jsem říkal, teďka už bych zase potřeba chvilku jako dát jako oddych, ale byl to vlastně můj nejrychlej
udělaný song, který přišel dohromady úplně takhle. Prostě fakt se to všechno do sebe zapadlo. Na druhou stranu, ale podle všeho ten song, co jsme se dozvěděli, tak taky má nějaký poslání nebo chce něco říct, a že to je reakce jenom, nejenom na ty, jak jsi popisoval, jak jsi cítil, ale taky jsem četl, že na fake love, takzvaný nějaký jako falešný vztahy nebo odmítání falešných vztahů, plus na dobu, která teďka je. Fake love vlastně je tak nějak kolekce, jako kterou my jsme šli ven a kterou jako já jsem tak nějak hodně vnímal, jako umělec, který jde z ulice, najednou jsi na Eurovizi a najednou je kolem tebe hrozně moc lidí, který tě potřebujou třeba nějakým způsobem, že trošku využijí pro sebe, ale ukazují ti jenom to nejlepší. A já už jsem potom šel a odmítl jsem spoustu jako vztahů, tak nějak, kteří se tvářili, že jsou jako nápomocný, ale vlastně rozdíl mezi přátelama a těma druhýma, který se na tebe lepí, jako byl těžko jako rozeznatelný. Prostě, takže to on se tam malinko jako zmiňuje v tom. Ale co je to největší poslání, je samozřejmě streamujte. Jestli jste jezdili po Praze, teďka někdy v posledních nějakých dnech, mohli jste vidět billboardy, prostě kdy já jsem tam zakrvácený a je to napsal streamujte, a to kvůli tomu, že se snažíme omezit piráctví a snažíme se, aby umělci viděli nějakou tu kačku třeba ze Spotify, z iTunes a podobných věcí. To je skvělý. Víš, co si myslím, umělci strašně dávají jako fanouškům hodně. Vy natáčíte klipy, natáčíte samozřejmě písničky a dáváte všechno ven jako dost jako zadarmo. Někdy bych řekla i jako víc, než byste možná jako měli. A mám pocit, že někdy si toho lidi jako nevážej a že by mohli prostě době, si něco pořídit. Kdy se vlastně nedá vůbec vydělávat na koncertech, že jo? Přesně, mohli by něco pořídit, mohli by něco od vás. Ale tahle doba právě krásně ukázala, jak my to máme tady špatně. Piráctví je už tady nějakých 20 let a některé státy na to zareagovaly velmi rychle. A některé státy, jako třeba ten náš, velmi pomalu. A tak hrozně jako vždycky rád vidím, když mladí lidi prostě používají nějaký takové streamovací platformy. My jsme se o tom bavili teďka v šatně ještě spolu, tak se mi taky udělá radost. Prostě já jsem takový ten, že když to mám podívat na nějaký film, tak si radši stáhnu prostě na Apple, než abych měl jít a použít nějakou platformu, protože to prostě rád udělám a vím, jaký to je z té druhé strany, prostě, když to děláš. Takže nabádám tam k tomu trošku a kdokoliv může prostě to on to dělat, prosím, dělejte to, je to skvělý. No, protože my nechceme, aby umělci byli hladoví, možná náš prezident, ale my já na jsem očku ještě ne. Četl, to je zajímavý, že muzikanti za hudbu platí jen 5-7% nějak populace. Že muzikantům platí, je to pravda? V nějakých určitých zemích teda samozřejmě. Nevím, v jaký zemi to třeba je, ale vím, že u nás je to procento extrémně malý. Jakože tak strašně extrémně, když si třeba spočítáme, a teďka to bude možná trochu matematiky, tak jenom, i když seš umělec jako Ed Sheeran, tak 90% těch příjmů je vždycky živý hraní. A najednou, když to živý hraní teďka nejde, tak nás to najednou jako donutilo se koukat na ten problém, kde vlastně, proč to jako nechodí u nás, proč u nás ty nahrávací společnosti nemají kapitál na to kupovat si mladý umělce, jako to mají v Německu a tak dále. A je to jednoduchý, protože lidi prostě neplatí za streamovací služby. Takže v momentě, kdy my se tam dostaneme a lidi v tom to uvidí nějaký smysl, tak se jim to obrovsky vrátí nejenom umělcům, ale i těm lidem, protože music industry umí do státu přinést obrovský peníze, třeba Jižní Korea, kultura je jejich hlavní to export, je, takže to je, jako... To je dobrý, a teď si představ, že jsi Ed Sheeran, který má právě těch 90% platů z koncertu. A teď si vím, že on má prostě koupený několik baráků v té jedné vesnice, která je, to je skoro vesnice Ed Sheeran. A teď platí, že jo, hypotéky, všechny znáš to, jo, prostě, takže... No jo, chudá kluk. Myslím, že ten jsem na pohodě, hele. Já, dobrý. Že ten jsem na pohodě, ale jsem tady mohl sdílet nějakou zprávu, tak děkuju za Spacey tady vyjádřit, protože myslím, že to je důležité. My chceme taky říct za očko, určitě koukejte na klipy i třeba u nás i na YouTube, ale strašně fajn podpořit ty umělce v dnešní době i trošku jinak. Nabízí vám merch, nabízejí vám svý singly i na jiných platformách, tak podporujte, my budeme taky rádi. Hudební televize, všechno mega důležitý, prostě i tam my z toho vidíme taky určitý procenta, je to jenom pouze, když jdeš a hudbu si stáhneš někde ilegálně, prostě a nikdo nic za to nevidí, tak je to takový potom špatný. A hlavně ten člověk má z toho špatný zážitek, protože ta hudba je nekvalitní, prostě chrčí v ní. Dokonce i na YouTube je hudba v třikrát horší kvalitě než třeba z televize nebo na Spotify, takže děláte to vlastně pro svůj vlastní zážitek. Takže. Skvělý, vám radost, no, že jsme udělali dneska něco dobrýho. Hele, děkuju. Dobrý skutek dnes. Za poslední měsíc. Dobře, tak my dáme další muziku na přání. Píše Míša, ahoj, Michale má dneska svátek, že jo? Takže přejeme všem dobrý svátku. Je to tak? Fakt jo. Ano, Michaela a Míša. Ještě moje nejlepší kamarádka, já na ní zapomněla. Tak ji můžeme zahrát, jestli chceš. Míšo, mám tě ráda. A týhle Míša a Jovočko můžete prosím zahrát Lil Peep a bude to právě pro Míšu. Vychovou Stýniště nad Orlicí k svátku, děkuju. Koukáte na Mixer Live, je tu s náma Mikolas Josef, ty už si trošku naznačil, že jsi zdal jako pokoj na chvíli s kariérou, vlastně jsi nebyl ani na sociálních sítích. Tak co byl ale ten hlavní
hlavní, to hlavní na Kopru ti tohle udělat. Byla to ta, jak jsi říkal, jako všechno ta první vlna a takhle, nebo a to bylo předtím, ne? Ne, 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 hele, baví se, jaký bylo moje první nakopnutí s tím jako na chvilku. S tím víš co, já už jsem měl trošku dost, teda ti jako povím, já jsem fakt jako non-stop už pár let a ne, už jsem došel do stavu, kdy prostě moje tělo už jako odmítalo spolupracovat a už jsem měl takový jako různý jako stavy, který byly zvláštní a donutili mě si vlastně říct, hele, asi je potřeba nad tím přemýšlet trošku jinak a občas taky odpočívat a nepracovat jenom 20 hodin denně pořád. Protože ono se to nezdá, ale vytáhnout to někam ty brdio z Čech je hodně práce, ať už to je, ať klip nějak vypadá, ať song nějak prostě zní a všechno ostatní, tak už jsem si prostě potřeboval dát nějaký čas pauzu a vyplnout sociální média, bylo krásný čas. A ani trošku ti to nechybělo? Člověk je na to zvyklý, že jo? Spíš jsem si připravoval strašně divně najednou bez toho, jakože... A spoustu času? Přesně, navíc? Spoustu času navíc máš a je to strašně zajímavé s tím procházet, protože dneska fakt už jako bez toho je zvláštní žít, ale když jsi na chvilku bez toho, tak najednou ti začne jako docházet věci úplně, o kterých jsi jako... Člověk asi jí jídlo a říká si, já asi nebudu já fotit, teda? Já ho budu jenom jíst. No, já teda si dovedu představit, že bych třeba teďka, jakožto zadrnej člověk, to vynechal, ale jsi? Když v době, když jsem byl nezadrnej, tak jako nechat sociální sítě, to bych, já nevím, jako jak bych to zvládl. Nikdo by jako, o tobě nevěděl. Nic nikým bych si nepsal, nikdo by se o mě nestaral. Mě tě líto úplně. Ale samozřejmě teď si na to nekoukám pracovně jako ty. To tomu rozumím, to je úplně něco jiného. Ale jako nechyběl ti kontakt, teď nemyslím pracovní, ale prostě jenom s lidma? Já jsem ho potřeboval nějaký čas omezit a spíš jsem ho měl hodně toho kontaktu s lidma. Nevím, jestli jsem si vždycky mohl dovolit být tak upřímný, jak jsem chtěl. Spíš jsem si vždycky připadal, že musím jenom ukazovat, jak jsem silný, jak jsem dobrý. Přesně tak, jak jsem pořád happy. A potom, když jsem se ten Instagram vlastně vrátil zpátky, tak jsem se vrátil s postem, kde jsem jako řekl, tohle je můj problém a takový já jsem. A pojďme se jako nehrát na to, že jsme všichni tady perfektní. Tak to bylo hezký. No, ty a jak jsi říkal, že jsi cítil chvíli už tak jako divně a vyčerpaně, bylo to i fyzický, i psychický? Jo, bylo to oboje dohromady. No. A už jako... Nejdřív jsi jako samozřejmě unavená v hlavě a potom, když jako se už přivrátilo, tak už víš, že už jako jsi za nějakou čárou, kterou by se asi už jako neměla úplně přetahovat. Prostě si potřeboval taky ten den, kdy staneš, zapneš si PlayStation, nic neřešíš. Jo. Přesně jo. Tak. A pak jdeš spát a říkáš si, co budu dělat odpoledne, tak třeba PlayStation. Ne, chápu to, jako mám to občas taky. A večer po nic nedělání, zase nic nedělá. No hele, každopádně, Mikolas Josef tady s náma bude dál, my si ještě dáme s tebou rychlo otázky. Ano, pak budeme třeba hrát ještě o tři městský batohy a Bagel Erpet. Mm-hmm. A nesmím zapomenout, že vám vlastně prozradíme interpreta, kterýho budete lovit mezi 17. až 18. hodinou a kolik klipů od ní chytnete, tak tolik tisícovek můžete vyhrát dneska. Ale to všechno, já se na ní nesmím sahat. Já to by taky ne, co budeme dělat? Co budeme dělat? Tak. Za chvilku jsme zpátky. Díváte se na Mixer Live, Mikolas Josef s náma ve studiu. My s Fancy jsme tady připravení, protože nás čekají rychlé otázky, které budeme rychle sázet na tebe. A Miky, po tobě chceme, aby si bez nějakého dlouhého rozmýšlení prostě reagoval a řekl nám tu odpověď. Tedy rychle, taky rychle. Jo? Ještě taky rychle poděkuju všem fans, kteří tady na mě venku čekají a z vás jsme jenom cenili dobu, že i teďka také dorazíte, takže díky moc. A chceme jenom říct panu Primlovi, že jich bylo jenom 6. Nikdo nespíval, pane Primlovi. A byli za sklep, jo, takže jsme nespívali. Klik za 5 minut, tak můžem. Jdeme na to. Tak jdeme. Rychle otázky. 3, 2, 1. Ne, jsem. Na nás. Tak začni. Na jaký koncert by si nejradši zašel? Billie Eilish. Fakt, hustý. Oblíbený sport? Rugby. Jmenuj dvě krásné místa na zemi. Morava, samozřejmě. Tady bych neřekl, tak to skončí špatně. Kanada. OK. V jakém filmu nebo seriálu bys chtěl žít a proč? Kdybys mohl být ta postava jako? V jakém filmu nebo seriálu? Samozřejmě asi nějaký Marvel film, tam bych chtěl být. Nějaký hero jako, jo? Captain America? Já jsem velký fan tady Marvelovských filmů, takže asi tak. Tři vlastnosti, které by měla mít správná žena? Wow. Určitě. Tak rychle, pojď. Vychovanost, slušnost, vstřícnost. Ty jo, to je hezký. Teď já veď, kolikrát v životě jsi dostal kopačky? Dvakrát. A kdy je nejlepší věk, a tím to zakončí, protože to došlo, kdy je nejlepší věk na založení rodiny? Asi to, kdy tomu jakýmukoliv člověku vyhovuje. A kdyby jsi měl vybrat? Nevím. Já třeba, jako kdyby jsem se já měl vybrat, já mi řekl tak něco kolem 30.
35, něco takového. 30, ale 35. 40 možná. 50. Jo. Okay. Ale zvládli jsme to. My jsme se ještě s Mistrem tady bavili, vlastně jsme se tě zapomněli zeptat trošku předem, jestli se o tom budeme bavit, ale tak pojďme být spontánní. O tvým osobním životě, já nevím, jestli se o něm vlastně bavíš, jestli říkáš fanouškům, že třeba s někým chodíš, jak to máš, bavíš se o tom nebo ne? Jo, jsem s tím celkem otevřený a jsem rád, že to berou tak, jak to berou. Jsem teďka s Diuškou mojí, jsem s Dianou Gán, protože jsme se na natáčení klipu Colorado. A jsem ti to říkala. Už to bude v pohodě, víš, že to řekne. Ne, že to je ona. Už to bude za chvilku jeden rok, že jsme spolu, takže děkujeme. Počkej, a to je teda slečna, která v tom videoklipu hraje? Přesně tak, ano. Takže my, kdybychom si ho třeba úplnou náhodou pustili. Třeba teďka, nevím, jestli v režii ho mají nachystané. Já myslím, že ne, ale kdybychom jim dali čas a řekli bychom si, jako, že bychom to pustili, takže bychom ji tam teda mohli zahlídnout. A můžeš popsat tu roli teda? Je to vlastně taková ta, jak bych to řekl, no bude asi je to hlavní postava tady toho videoklipu, takže... Vy jste se seznámili u toho natáčení? My jsme se setkali těsně předtím, pak jsme se viděli tak nápadně, jednou mě Dia viděla někdo na koncertě, jednou jsem já ji viděl někdo na focení, jo, no, tak že to stíhla dobře. Jsem zatím ještě pořád jenom já, ale... Jenom ty půzovkách. A tady máme. Aha. No ta jiskra tam jde, od tebe tam ta jiskra jde vidět. No počkej, od ní taky, že jo, tak to je nádherný. Je to teda tvoje opora teď v osobním životě? Přesně tak. Jseš třeba takový, že s ní jako konzultuješ věci pracovní? Hrozně moc, třeba i merch vlastně dělala nový Dia a ona je extrémně vizuálně talentovaná a šikovná, ať se týče jako focení a těchto věcí, zároveň je extrémně pracovitá, takže nejenom, že to je moje opora, ale i pracovně je jako neuvěřitelná. Já mám teda ještě jednu takovou hodně osobní otázku. Umí vařit svíčkovou? Nemusíš odpovídat. Zrovna svíčkovou jsem věděl, že od jí ještě nikdy neměl, ale umí vařit výborně jiný věci zase. Takže vaří, krásně vypadá, má oko jako na vizuální věci. Tak a ještě umí hrát ve videoklipu. A ještě umí hrát ve videoklipu, který si teď kouknul, jestli to vůbec řeknu. Ve videoklipu, který si teď pustíme. Takže Colorado právě teď, je to celý o lásce, že jo? Díváte se na Mixer Live, Mikuláš Josef je tady s náma ve studiu, teď to byl od něj videoklip trošku starší, ale... Ale teďka dávám si telefon, kde se chatuje živě těsně před premiérou nového klipu. Teď je máme 16.00 a nový klip je právě teďka živě teď i všude jinde. Prostě. Přesně teď. Takže vstupuje i do Očko chartu, takže prosím, nezapomeňte hlasovat. A ve čtvrtek. A jsem zvědavý, jak se mu tady bude dařit. Hele, ale tohle je hrozně dobrý, protože vlastně máme tady člověka, interpreta, kterýho jste mohli vidět nervózního vlastně z toho, že teď se to tam hází na ten YouTube. Tak je to. Už to bude. Jak to funguje? Ty jsi mi tam ukazoval před chvílí, že než se to tam jako najelo ten klip ve 4 přesně, tak tam už byli nějaký lidi jako čekají tam na tom kanále. Máš tam živou premiéru, kde můžeš chatovat s fanouškama těsně předtím, než ten klip vlastně se spustí. Takže tam se lidi píšou a přemýšlí, já nevím, spekulují, o čem ten klip je a tak dál. A je to takový jako shromáždění fans těsně předtím, než prostě ty něco vypustíš do světa. Takže hezký, mimochodem tam byly fakt jména, který rozhodně český nebyly. Tak jako český tam teda teď vidím znovu český, ale třeba Phoebe Bedford asi nebude český. No, ale teďka přichází ta chvilka, ty těžký odvedený práce a tohle stoupá každý interpret musí milovat, protože teďka vlastně sklízí ovoce. Teď jak tu energii vlastně zpátky dostáváš přesně, teďka v ten moment. Přesně, a teď mi řekni, dneska večer, až budeš mít trošku chvíli klidu, tak se koukneš na ten klip na YouTube a přečteš si ty komentáře? Zajímá tě hned, co tam lidi bezprostředně píšou? Jo, jako myslím, že to každý uměl dělat. A když ne, tak nevím, jestli kecá, ale já to tak dělám teda po každý. Ale víš, že nám právě říkají, že hele, já na to nemám, já to radši nečtu. Fakt, kolikrát. Jo. Wow, se bojí podle mě třeba toho hejtu, nebo bojí se jako nějakýho... Ne? Asi jo, ale i tak, ty brďo. Dva! Jedna! La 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 la! Děkujeme, dáme do režie, že nám to takhle hezky ukázalo, jak to tady vypadá. Warning. Takže... To bude asi něco, že to teda obsahuje nějaký, že jo, scény. Blikání, tak jsme radši byli telefon, prostě, takže už nám to tady jede. Wow. Vidíš. Tak pojednou Miky. Hele, prý už to má jedno slíhnutí. Tak, <Ne. laughs> tak dobrý, můžeme jít. Ale co jsme to říkali? No, ty komentáře, víš? Ty komentáře, jestli čtou právě nebo nečtou. Já myslím, že to asi tak trošku dělá každý, ale já mám dneska dlouhou cestu do Varšavy 8 hodin, takže já myslím, že budu takhle na telefonu a budu to číst. A odpovídáš teda i? Odpovídám, tyjo. Teďka jsem, jak jsem se vrátil zpátky na sociální sítě, tak jsem najednou jako začal si i psát zpátky s fanouškama a začal jsem prostě odpovídat a je to fajn, co to vrátit zpátky. Ještě jsem teda nedělal žádný live stream, což bych asi měl udělat, takže měl brzo. Hele, ještě zpět k těm, promiň.
V pohodě, fo, já už jsem se koukáš, že třeba nepřijmou druhý jako výuví, že budeš takovýhle. Určitě, já už to má podle mě třeba 10 views. Hele, a teď třeba, kdyby náhodou v těch komentářích bylo něco jako nepříjemného, už určitě se ti to asi stalo, že tam nikdy něco takového bylo. Mně to vždycky přijde, vždycky, když se vžiju do toho umělce, tak mi to přijde strašně nespravedlivý, vy jste do něčeho jako dali energii, nebo ty, a teď tam prostě nějaký salamista od doma, od piva, už řekne, ježiš, to je strašně trapný třeba. Přesně, a já si vždycky říkám, nejhorší na tom je, že kolikrát to je třeba i člověk nebo malý dítě, který chodí na základku, je mu to vlastně jedno, ale chce tam napsat ten komentář špatný. Víš, a že ty ten komentář ani bereš vážně, protože vidíš někoho, nevidíš toho člověka, je to takový zvláštní. Takže jinými slovy, jak to bereš, tady ty zlý, nebo takový ty jako komenty o to fakt komenty? Já jsem si dokonce i říkal, že by bylo fajn a vtipný možná udělat video, jak reaguju na takový ty nejhorší komentáře. No, to existuje tady to video, že jo? A stejně se mi líbí, jak se v tom je jeden pořad v Americe, kde se z toho dělá jako tak dobře srandu. A to by bylo fajn, akorát jak jsem se jako pročítal ty komentáře, tak jsem zjistil, že ta hate komunita o mě jako není moc silná, takže kdybyste tam viděli něco, co se vám jako nelíbí, jako klidně tam hoďte i nějaký hate. Já to schválně dneska vyzkouším. Jestli teda Mikolas, to je strašný. To je strašný sakra, co jsi to udělal? Tak tam je ta krev. Tak to asi možná bude vypadat, no, ale uvidíme. Uvidíme. No. Dobře, tak my jdeme na další muziku, na přání, protože nám pořád píšete, samozřejmě do Messengeru. Ano. Tomáš napsal, prosím o zahrání, hele, Pumpa od Ega pro všechny posluchače Očka, tak to hrajeme. Máme tady dneska v mixéru live Mikyho, bavíme se teda o jeho novém klipu, ale když jsme teda teď zhlídli třeba toho Ega a Pumpu a takovouhle věc, tak baví tě něco v poslední době na československé scéně nebo i ve světový? Je něco, co teď posloucháš? Jo, hodně věcí mě baví. Baví mě hlavně to, jak se teďka jako začaly vracet elektrické kytary zpátky do popu a do trapu jen takým uchodem taky. Například Mood od 24K Golden mě třeba hrozně baví a tak dále, takže teď, když půjdeme do studia, budeme přemýšlet nad tím, jestli náhodou se trošku jako nevydáme. Takže kytary. Jo, protože já jsem jako hlavně kytarista, že jo, líbilo by se mi to hrozně. A teďka to začíná vypadat, že se tomu otevírá opět cesta, takže mě mimochodem překvapil strašně Machine Gun Kelly, z kterého se stal prostě úplně jako mega, ale to je teď rockovej zpěvák jako, že jo. No, to je úplně jako punkovej emo. Úplně změnil jako není to jenom Machine Gun Kelly, je to hrozně moc lidí teďka, je to třeba G-Eazy taky, začal zpívat a šli úplně jako jinou cestou. A mně se to líbí strašně moc, protože to ukazuje nějaký růst těch umělců a třeba Machine Gun Kelly to úplně jako zabíjí. Já jsem teď právě ho jako viděla nějaký klip a říkala jsem si, to přece není on, nebo jakože to asi někdo jiný, on jenom hraje v tom klipu. A je to tím teda, že někdo s tím přišel už jako předtím, že jako to se chytli. Nějaký, že prostě pár lidí se jako rozhodlo jít jako jinou cestou a najednou to ten zbytek té scény nějak jako asi motivovalo k tomu, hele, jako nemusíme furt neustále být u té jedné věci, jako pro kterou nás lidi znají. A tak se lidi nebojí víc jako jít do jiných žánrů a stylů, a já to hrozně vítám, mě to strašně líbí třeba, takže. No, my bychom mohli teďka nakouknout na tvoje sociální sítě na Instagram. Ty jsi říkal, že teda teďka jsi tam měl tu pauzu, ale už jsi teda zpátky v plný polní. A jsou tam hlavně teda fotky podle všeho z toho posledního natáčení z videoklipu, který je pár minut teďka venku na YouTube. Je to tak, ano. Vypadá to, že ti natáčení jako bolelo, ale snad ne. A tady, můžeme tady se bavím o koncertech, vlastně tady zmiňuji, že jsme museli posunout další koncert znova. A říkám tam vlastně rest in peace. Kultura 2020, a tak vzpomínám na ty hezký momenty, které byly za necovidu. Ty jsi měl fórum, že, promiň. Fórum Karni, to chtěl říct. Fórum bylo super, ty brděla. Potom vlastně jsme z jara měli čňůru evropskou, která se nejdřív posunula na podzim, pak se posunula znova. Jeden koncert, co měl být tady jako v Praze, se jako stěsnal do jednoho, ten měl být teďka, jsme ho posunuli. Já jsem naštvaný, fans jsou naštvaný, ale doufám, že už to jako brzo nějakým způsobem jako rozlouskneme a už to uděláme, takže hnedka první moment, kdy budeme moc vyrazit ven a udělat show, tak hnedka ji beru a jdu do toho, protože najednou úplně, když seš bez toho, tak ti přijde jako umělec, že nemáš úplně ten, jako neměla bys celou dobu jenom sedět ve studiu, jako měla bys to sdílet s těma lidma. Jasně. A když to tam není, tak je to fakt jako mega divný. Takže by si do toho třeba šel, i kdyby já plácnu, a myslím si, že to tak bude to rozvolňování postupný, že se třeba řekne, teďka plácnu příklad 100 tisíc nebo 1000 lidí na koncert. Jasně. Nebo 500, tak bys do toho taky šel. Už kdyby to takhle bylo, tak musíme to dělit na sektory. A samozřejmě jdu do toho hnedka v momentě, kdy to je jako safe pro všechny. A v ten moment, kdy to je safe, jdu do toho, ať je to prostě jako, jestli tam nedostaneme Fórum Karlín, tak to prostě uděláme na víc krát nebo na víc sektorů, já už nevím, ale prostě už to nějakým způsobem uděláme, protože je to už trošku moc, no. Už je to trošku moc ticha. Teďka se vlastně tady ukazuju pár scén, kdybyste přeskočili na další fotku, tak tam ukazuju video, jak jsem vlastně zavěšený, jak mě zavěšovali nahoru během toho videa.
Tohle je prostě český Ježíš Mikulas Jote. Zkrvavený teda. Ne, ne, ne. A teď se vím, že by se ti chtělo na záchod, jo. No. A to jsem taky chtělo, kamaráde, to je jako to, o to žádná. Tak to by dopadlo špatně. A takhle různě jsme to dávali dohromady, takže ještě jednou díky. No, protože jsem si vzpomněl na netopíra, jak jsem ho tam viděl a takový vtip, ale to je jedno. No tak to neříkej ten vtip. No, ještě ty jsi zmiňoval živý koncerty a že tady bohužel jako, že prostě teď jako umělci do toho nemůžete dát všechno, co nějaký online podoby. Zkoušel jsi něco třeba v té první vlně? Ale viděl jsem, jak to lidi dělají, ale přišlo mi to úplně na nic prostě. A já jsem jako zna člověk, který to takhle dělat nechce. Okay. Přijeme to takový úplně jakože o ničem. A i pro mě samotný, kdybych já měl ten nějaký koncert, jakože víš co, ok, pochopím to, když mají BTS koncert prostě ve Wembley, kde je narvaná celá arena a ty tam trošku cítíš tu atmosféru, ale když tam nikdo není v té aréně, tak je to takový prostě, mě to fakt přijde mega divný, takže jako tou cestou já jsem jako jít nechtěl a nepůjdu nikdy. No, a teď možná taková hodně složitá otázka, ale co když to prostě bude pokračovat takhle dál, co pak může vůbec muzikant, hudebník přežít? Jo. Hele, je to dobrá otázka a je to otázka, jako který se všichni samozřejmě hrozně bojíme. Ale my věříme v to, že prostě přijde nějaké rozuzlení a pokud ne, tak se přestane, jak se to říká, z hobby marketu dělat O2 Areny, kde je stejný počet lidí a možná si tak jako nějak upraví regulace, aby to aspoň nějakým způsobem bylo možný. Nejenom pro nás, ale taky pro lidi, protože dokud je kultura, že je národ prostě a přijdu si úplně jako sám, jak já nemůžu chodit na jiný koncerty a to jsem celkem jako častý, chodíš na koncerty, tak jako se přijdu takový jako už odtáhlej hodně. No. To bude dobrý, my ještě režii poprosíme tady streamuj, aby dali ten City Light nebo billboard, který teď můžete vidět v České republice a chceme jenom ještě jednou velmi jednoduše říct, prostě podpořte umělce, že jo? Přesně tak, díky moc, ty byděl streamujte, jestli můžete, nestavujte na černo. Ať nám přežijou tuhle tu hroznou taky. A co má pak dochodit, že jo? Koukejte taky na telky, koukejte na očko, i z toho všechno jde, takže za to děkujeme. Ale my bychom chtěli práci. No teď právě proto, takže teďka vám zahrajeme na přání a už jsme to tady zmiňovali, G-Eazy, že ten taky změnil trošku styl, ale dáme si Share That Love a chce to Adéla. Tak, bavili jsme se teď tady mimo kamery ještě s Mikim o tom, že se možná zase objeví vlastně v rámci show Tvoje tvář má známý hlas. Ty už tam jednou byl, já jsem jako velký fanoušek tady toho pořadu a vím, že tam někdo dělal Lie to Me. Jo, já jsem tam teda jako... Ty jsi tam nebyl. Já jsem tam nebyl, ale někdo dělal někdo mě. Někdo tě. Minule to byl Robert Urban, že? Pardon, dobrý, já vím. Ty jsi strašný kolik. Promiň. To bude? Robert předváděl mě jako z Lie to Me a tentokrát to bude... já nevím, jestli to můžu už to prozradit, jo? Jo, to už je venku. Okay, už je venku. Je to Jordan Hutch, co dělá Abu Dhabi tentokrát, takže... Abu Dhabi to bude. To jsem zvědavá, tam totiž máš takový ten pohyb, jo. Který, dokonce já jsem si to zkoušela, protože nemám na mateřský co dělat, tak doma se zkouším pohyby na očku. A ty tam máš takový ten... Právě neumím, je to něco takového. Kdybych na to třeba ukázal kousek, nebo aspoň jak to tam máme, nebo fanci můžete spolu. Jak to vypadá, že to dělá pojmenu to, že dělá. Jako Abu Dhabi. Takhle. To je dobrý. Počkej, aha, takhle. Jo, a to jsi vymyslel ty. Jo, to jsi vymyslel. Pardon, holky, tady se mi smějou tvý faninky, ale vím, že to dělám dobře. Co to dělá tam fanci, to vůbec neumím. Co to dělá ta stará paní, ale Jordan Hutch jsem zvědavá, jak to udělá, on je šikovnej. Taky jsem zvědavý, ale jo, je šikovnej, ty brďo, vypadá, že s tím popere dobře. No hele, ale jaký je to spíš pocit, když, protože tam jako, já nevím, lidi předvádějí Whitney Houston a Guns N' Roses a pak jako Mikulas Josefa, tak je to dobrý, ne? Je to, jo, je to dobrý, je to fajn, ty vždycky jsi se to koukala, říkám si, wow, ty vždy, tak to je hustý tohle. No, takže dobrý. A to je si to řeknu, a pak řeknu, dobrý, tak zase jdeme dělat, takže, ale jo, jinak je to samozřejmě jako krásný pocit a vědět to, že ty uděláš nějaký klip a dál si žije ještě pár let poté, je prostě samozřejmě skvělý pocit. No, my určitě chceme připomenout to, proč vlastně dneska tady jsi, a to je úplně nový videoklip 10x lalala, jo, to lalala, tak. Který už je i na YouTube, ale hlavně ve čtvrtek bude u nás v Očko Chart. My ho tam nasadíme jako novinku, tak můžete hlasovat právě pro Mikulase. Podpořit to i tady, to budeme určitě rádi. Top strop. Podpořte prostě Mikyho a všechny umělce, streamujte. A teď co ty plánuješ do budoucna? Hele, teďka odjíždím do Polska, tam jsem na 3 dny, dělám tam vlastně promo lalala, takže tam jezdím po rádiích, po televizích a tak dále. Potom v pátek jsem v Itálii, protože děláme další písničku. Mezitím nám ale vyjde akustická verze tady toho songu, takže i dokonce s klipem, takže půjde ven ještě jedna várka. A kdy by měla být? Ještě bych to neměl úplně prosazovat, ale bude to někdy ke konci měsíce si asi můžeme už říct. Už takhle brzo. Jo, přesně tak. A potom uvidíme, jestli nás ještě čeká nějaký remix nebo něco. Já se omlouvám, že do toho skáču, protože to mě zajímá. A to bude jako videoklip k té akustické verzi, jenom že to hraješ třeba na kytaru, nebo to bude nějaký další krvák? Na krvavou kytaru.
My jsme strašně hrdí. Trefili jste se oba dva, ty Nekecej. Ale víc tomu neřeknu, okay, takže Ježiště, takže člověk tak něco plácne. Kdyby si chtěl pomoct kariéru, tak my vždycky máme takový dobrý nápady. Trefili jste se výborně, takže to nás čeká. A potom samozřejmě rozdělal jsem svůj vlastní TikTok, kde mám svůj challenge, takže jdou ven i dance videa. Udělali jsme jedno dance video, který udělali fragment v Praze přímo na ten song, takže je ještě jedno video, který je stejně dlouhý jako ten song. Ve stejném industriálu, kde se točil originální klip, stejný světlo, ale jenom jsou tanečníci a tancujou. Takže snažíme mezi těm fans dávat teďka co nejvíc tady, protože necestujeme, tak aspoň takhle to do nich sypeme. My za očku doufáme, že si nedáš zase žádnou pauzu. Prostě i když bude nějak, když bude třeba 50. vlna, prosím vás, prostě něco dělej. Okay, děláš to skvěle a milujeme to tady. Díky. Jo, a jsme rádi, že jsi dorazili, s tebou hrozně dobrý pokec. Super s váma, taky díky. Pokaždé je to super, když přijdeš. No a teďka dáme ještě pro tebe takovou jednu věc, že ti necháme zahrát muziku na přání. Ty jsi chtěl Drakea, můžeš to někomu věnovat a vlastně se tak nějak rozloučit. Super, tak díky ještě jednou za pozvání, hlavně vám, ty bude s váma je super pokec a moc se toho vážím, že dneska mohl být. Popstar od Drakea posíláme nejenom vám, ale všem, co koukají na očko, tak koukejte dál a bavte se dobře. Mějte se krásně. Čau.